Vím, že dobu bylo ticho, že se slibovala deska, deska už dávno měla vyjít, ale jak jsem říkal v minulém vlogu, ne vždycky všechno vyjde podle plánu. A pokud hosti posílají 3 měsíce sloky, tak se to musí posouvat a posouvat. Takže to posouváme a posouváme, ale kdo viděl Snílka, můj poslední videoklip, ví, že deska vyjde na konci června. Takže se máte, doufám, na co těšit. Po desce samozřejmě přijde tour, která bude září, říjen, listopad a já věřím, že se vidíme ve vašich městech a bude to minimálně tak dobrý, jako to bylo loni. A než tohle všechno bude venku, další videoklipy, kresce a tak dále, tak se můžeme vidět na různých místech, na různých akcích, jako třeba 3.6. Pokud nemáte co dělat, zapínejte očko, kde v pořadu Mixer budu mluvit já o svý desce, tak jako mluvím teď tady s váma pro vás do tohle foťáku. A budu tam představovat svůj nový videoklip, takže pokud jste ho neviděli, najdete ho na Petrově kanálu. Yes, jako tenhle vlog vlastně, jako všechno najdete na tomhle kanálu. 5.6. pokud jste z Liberce, jedeme k vám do města, protože buď toho součástí je projekt, který vysvětluje, jak to je s autorskýma právama, jak to chodí, když se stahují beaty, takže pokud ještě někdo stále nepochopil, jak to bylo, se zblázním a má možnost, na té škole bude přednáška, my to budeme vysvětlovat. A pokud ne, tak si pusťte ten novoroční vlog, všechno tam vysvětluju, pokud jste to ještě neviděli. Tak potom samozřejmě se vidíme na nějakých koncertech. Vidíme se na koncertech 13.6. Otvírák, 13.6. večer Wimperk, klub Calypso, 14.6. Plzeň, 14.6. večer Praha. V Plzni hrajeme na Summer City Festival, pokud to říkám dobře, angličtináři mě zase opravej. V Praze hrajeme někde na ve Žlutých lázních, je to možný, nevím. Kontrolujte Facebook, všechno to tam bude. Další dvojáky nás čekají 21.6. kde budeme vystupovat na festivalu Okoř, který je prej vždycky totálně super. My tam vystupujeme poprvé, takže nevíme, ale doufám, že to nesklame a bude to minimálně tak dobrý, jak všichni píšou a dávají vědět. A ještě večer odjíždíme do Berouna, kde se jede Grand Prix, skateový závody, kde jsme hráli i loni, byla to super a wow, byla to super akce, takže určitě pokud jezdíte na skateu, víte, co děláte 21.6. Aby toho nebylo málo, 22.6. neděle, nebudeme to v sobotu přehánět, hrajeme v Praze. Cocktail festival, takže pokud nemáte čas, tak zapínejte TV Nou, protože na Nově to poběží. A když nebudete na Václaváku, buďte u televize, bude to dobrý, budou tam znít 3 nové věci z připravovaného alba. Takže si myslím, že to za to bude stát. Samozřejmě 26.6. když ne na Nově, tak na ČT1 pořad Wi-Fi, nevím o co jde, ale jsem tam, budu tam mluvit o svý desce, takže to prostě musí být dobrý. Musí to být dobrý. 5.7. Mělník. 12.7. Žamberg, jakýsi motokrosový závody, takže pokud jezdíte na motokrosových motorkách, prostě na jakýchkoliv motorkách, tak tam budete, budu tam já a bude to určitě dobrý. A tohle ten vlog zakončíme 19.7. nebo zakončíme za pár minut, ale 19.7. budeme hrát na akci, která se jmenuje Vysmátý léto, kde nás uvidíte. A na všech těchto těch akcích nás vlastně uvidíte ve složení já, Loner Simon, což není nic neobvyklýho, ale kdo byl na Majálesech, ví, že jsme vzali novýho člena do naší kapely. A tím je bubeník Kalvič, takže si myslím, že se máte netočit ponožky, že se máte na co těšit. A vidíme se na těchto akcích. Sledujte Facebook, sledujte Twitter, lajkujte mi fotky na Instagramu, páč se to prej strašně cool a vidíme se na těch koncertech. Konec.